Takže milé děti, posaďte se a já vám budu vyprávět pohádku. Jednoho večera se sešel Onden s Ondvakem, že si dají jednu loptu. Jak už to tak bývá, na jednu loptu, když se řekne, že se jde, tak je to jako když se řekne, že se jde na jedno pivo. Zkrátka a dobře, seděli jsme u toho do 3 do rána. Během toho se nám ale podařilo získat velké množství kvalitních highlightů a já jsem vám je tady teďkon sestříhal, abyste se mohli užít v nejlepší kvalitě a 60 fps. Tato kompilace je plná krásných stylů, ještě hezčích gólů a pár ultimátních saveů. Jsou tam akce povedené i nepovedené a myslím si, že se u toho náramně pobavíte. Nebudu už vás tedy zdržovat, užijte si to. No tak, no, když se to odráží, viděl jsi, jak se to odrazilo? No. To hovno prostě. Nemá to! Jeď! Jeď! Přijedej! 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 Oh, shit! Peser! Tak to je moc. Kurva. Dobráne. Jeď. Do píče. Ty vole! Oh shit! What the fuck? Spadni tam, ty píčo! Nech to! Ušlo do brány, on to nějak vyjebal a ty mi to čorneš. To byl nejlepší gol historie. Burglary v dějinách mě. Archtiv Rafam. Archtiv. Archtiv, whatever. Já doufal jsem, že tam bude tři. To bylo. Jeď vole! Chci dobrodružství! Yeah! Hezky baby, pojištění vítězství. A to by myslím, že zase vyhráli, ne? Já si jo. Tři. Pro. Easy game. Look at that Litakus. Ty vole. To bude, no to je na highlight, kámo, jestli povozeno. Povozeno všechno. Ty, jak se tam vozíš? Nádhera, kámo, nádhera, sejbuju hnedka. To je zmrt, já si čekám na epic, vole. Vůbec. Jsi tam gol, ten je za víc. To mě dá on dva gole, že ne. To mě poster, jak tam zapadlo. Ču na to, to byl nejlepší volejbal ever into prostě. To bych hodil ovladače, kdyby se mi to z druhé strany. Já už na něho nekoukám třeba vůbec. Ty zmrde, zasranej, skurvenej, vyjeba. To pičo historie, ještě fucking bicycle Shrek, vole, kterých mám asi 9. A on mi vyžere prostě píčo jasný gol, vole. Fakt retard, spíčený, vole. A zjedejte svůj babičku. Ale hele, že bych vyžel další gol? Cítím to, tyhle. To je poser. Jasně, vole. Ty jsi to chtěl jako fakt savenout? Ne, já jsem chtěl, vole, backbranou dobit alespoň ty gol. Tak jo, no. To bylo reazný, tak. Škoda, že mám ty gol. Uh-oh. Oh. Myslíš, a gol? Bez game ever, vole. Vyžeru z Maximus. A nebyl jsem tam, a ty dáš go. Kurva, to byl takovej uhlíček, vole! Hammer for died. Hammer for died. The most beautiful vagina!
abych chtěl safe, vole. Ty, a hlavně, abys mi dal gól ještě, že jo? To bylo všechno calculated, vole. Jdete do highlightu, kluci. Kam ten růžek, který je tak zradnej? Vole. Moje slova se, vole, na sebe řekl. Ty vole, to ne. Hovno! To ne. To jako ne, ty vole. Ale fucking shit, it's all evil, Jesus Christ. What the fuck? To byl uhlíček z 1363. Cross map Tomahawk. A teď další kokej. S tím počítám, vole. Nevyžrat. A hotovo. Jedu. Uhlíček. Škoda. Slyšeno. Musím druhej. Lepší. Oh, fuck, byl obraný. Třeba děšel jsem. Ty gol, kámo, a úplně to dokonáš. Je to na fortified, holky. Tak už to jako tak po mně poser, kdyby jsi dal gol ještě. Oh, fuck. Oh, Jesus. Lord Jesus, it's a fire. Oh, Lord Jesus, it's a fire. Oh, Lord Jesus, it's a fire.